Pražďan zabloudí, pro vás stáhne zástupy těl. Čas tu měří kroky velbloudí, vítr stírá stopy, kudy šel. Na na na. Druhou polovinu července strávili skauti ze 4. oddílu poblíž újezdu u Černé hory. Tábořiště na Soutoku se na 14 dní přeneslo do dob starověkého Egypta. Že tehdejší život nebyl snadný, o tom se táborníci přesvědčili velice brzy, když je kočovný Tuareg lstí prodal do otroctví. Tento stav naštěstí netrval dlouho. Některým otrokům se podařilo vykoupit a zbylým faraon blahoskloně udělil milost, takže mohli začít plněním různých úkolů stoupat ve společenském žebříčku. Táborníci byli rozděleni do tří družin, které se, každá samostatně, snažili postavit pyramidu. Žádná stavba se ale neobejde bez řádného povolení, a tak bylo napřed nutné překonat faraonův úřednický aparát. Po zvládnutí tohoto úkolu mohly družiny začít získávat stavební kámen a zlato, které pokrylo stavební náklady. Když přišel déšť, což je v Egyptě vzácností, využili jsme drahocenou vodu k očistě. Hygiena hrála v životě Egypťanů důležitou úlohu. V době, kdy v zemi nakrátko zavládla vojenská diktatura, bylo dokonce povinné čistit si zuby třikrát denně. Ať už byli Egypťané otroci nebo svobodní, museli pravidelně přiložit ruku k dílu. Za to jim byla odměnou lahodná jídla a pestrý kulturní život. Zůru k sladkým zábavám, zůru k sladkým zábavám, kráčí s jednou z karavan, kráčí s jednou z karavan, kráčí si to po poušti, kráčí si to po poušti, do písku a do houští, písku a do houští, každý rád odpouští. Rád mu odpouští jeho drobné tanečky, jeho drobné tanečky. Už se sypou ranečky, už se sypou ranečky, koření a solmovin a jiných vzácných olovin. V této pohodové atmosféře šla všem práce dobře od ruky, takže pyramidy rostly závratnou rychlostí a podařilo se je dokončit za necelé 2 týdny. Za svoji práci získali družiny náležitou odměnu v naturáliích a zvláště byli vyznamenáni také nejúspěšnější jednotlivci. S táborem jsme se rozloučili u slavnostního ohně a vraceli jsme se domů plní zážitků a vyhlídek, co nás asi čeká příští rok.